Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 27, 48, 3, 13, 52, 28, 34, 45, 26, 77, 42, 37, 64, 47, 69, 78, 73, 14, 68 a číslo 50. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 3, 3, 8, 1 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.